Stay 12 a Adam Kajumi. Velká to kauza tohoto internetu, která rozděluje publikum na dvě poloviny. Jedna, co souhlasí se Stayem, ale druhá, co souhlasí se samotným Adamem. Ale já se ptám, kdo má ve skutečnosti pravdu? Kde vězí ta pravda, která skutečně má vliv na to, jak to celé je? A kdo nakonec vyhraje, teda podle Adama, který to tady řeší právníkama. Nicméně, dámy a pánové, pokud mě ještě neznáte, tak mé jméno je Frajer a vítám vás u videa, kde si dnes povíme, kdo z těch dvou má pravdu a kdo by teoreticky vyhrál soud, pokud by se to teda řešilo soudně. Každopádně se pohodlně usaďte, vemte si něco dobrého k pití, k jídlu a začínáme. Tohle bude bomba. Začalo to celé vlastně tím, že Adam Kajumi údajně navštívil v dnešní době restauraci, jenž mají být zavřené. Tvrdí ale tím, že chtěl podpořit uzavřené restaurace a podpořit tak všechny na protest toho, že podniky prostě jsou uzavřené a on chtěl, aby lidi prostě do těch podniků chodili, aby je podporovali. Což na jednu stranu OK, s některýma takovýma věcma souhlasím, ale jako dávat to úplně na internet a chlubit se tím, nevím, jestli je úplně správný krok. Nicméně Stay 12 si to vzal celkem k srdci a začal na to reagovat a začal samozřejmě ničit značku Adam Kajumi, což je vlastně člověk a pokud ho neznáte, tak jste trošičku mimo v poslední době, ale OK, to nevadí. No a Adam samozřejmě se začal bránit, že to není pravda, kde si to si přitom na těch storičkách a tady toto úplně vyvrací to, co Adam Kajumi vlastně říká. No a lidově řečeno si tím vlastně sere do huby, jak se říká. No a Stay mu to samozřejmě chce vpálit do držky tím, že vlastně na něho dělá reakce, snaží se ho prostě nějakým způsobem pošpinit a ukázat všem, jaký je Adam Kajumi dobrák, že na jedné straně prostě dodržujte opatření a kde si co si, no a pak je sám jde a porušuje. Tady jde o to, že se zaměříme na to, kolik důkazů je vlastně proti Adamovi a pak následně v čem Adam Kajumi má pravdu a v čem vůbec. Já bych začal samozřejmě tím Adamem, protože ten to vlastně začal a díky němu tohle celé vlastně vzniklo. Nebo díky němu, no, to je také vzpůrné. Ale Adam vlastně šel do té restaurace s pár kamarádičkama, asi je neupozornil, že by to neměli dávat na ten internet, nicméně prostě šli, navštívili klasickou svíčkovou, že jo, a bum, bylo to storička a už to jelo. Lidi si to začali stavovat, začali na to dělat reakce, pak se to dostalo samozřejmě ke Stayovi 12, což je jedno z nejhorších, co se může stát, ale budíš. No a ten samozřejmě si o tom řekl svoje a udělal na to reakci. Adam se teď vlastně ohání tím, že to vůbec není pravda, ačkoliv na storičkách celkově mluvil úplně o opaku, on doslova si protiřečil, a to je to slovo, ano, protiřečil si, no a vlastně z toho vznikla celková kauza Stay 12 versus Adam Kajumi, no a Stay 12 vlastně mu vpalil několik důkazů, ať už jsou to časy, ať už jsou to obrázky, ať už jsou to nějaké videjka a podobně, samozřejmě v tom Stay není sám, je tam i pan Rady, který si taky našel pár svých důkazů, já, abych mohl udělat tady tohleto videjko, tak jsem si vlastně všechny důkazy ověřoval a můžu jenom si s tou říct, že všechno mluví bohužel proti Adamu Kajumovi, no a tady se vlastně dostáváme k finálnímu verdiktu, kdo z těch dvou má vlastně pravdu. No, celkově má pravdu, když to vezmeme v potaz důkazy versus viny, tak samozřejmě vyhrává Stay 12, jo, tady jako bez debat. Ale zase na druhou stranu, Adam má tu pravdu, že Stay by neměl jít a špinit jeho značku a měl by se trošičku krotit tady v tomto, i když chápu, čísla jsou čísla a my si je všichni potřebujeme nahnat, že jo, klasika. A gort ještě reakční kanály, které tohle mají v popisu práce, doslova, jako jo. No, ale jde o to, že prostě Stay se do tohle ponořil fakt jako velice hodně, no a Adamovi to samozřejmě vadí a Adamovi spíše hlavně vadí to, že se to řeší veřejně místo v soukromí, protože Adam sám říkal, že napsal soukromou zprávu Stayovi a to prostě stáhne to video, no a Stay se pak tím chlubil v následujícím videu, což mi přijde trošičku jako přehnané, ale OK. Pak tady byla ta menší kauzička s tím chlustnutím na auto, kdy vlastně Adam Kajumi napadl holku, která s tím absolutně neměla nic společného a ta holka ještě chtěla tady tomuhle zabránit, jo, což to je ten největší paradox. No a pak, když Adam Kajumi se navážel do jednoho typka, co měl plné ruce, tak to dopadlo tak, že typek vlastně si odložil všechno s rukou, aby měl volné ruce, no a Adam Kajumi to vyřešil ten sport tím, že vlastně se do autíčka odjel, jo, takže taky celkem v pohodově přístup. V ringu bych tě chtěl vidět, jak bys to tam udělal, jestli bys po někom hodil plot a utekl pryč, fakt nevím. Každopádně myslím si, že tohle celé je celkem přehnaná kauza, která by se měla co nejdříve uzavřít, ať jsme zase v klidu, protože všichni tady řešíme různé kraviny, jo, ohledně opatřeních a tady toto sami víme, že některá opatření jsou totální kraviny, ale bohužel, tak to prostě je, musíme to respektovat. No a tady toto bych teda ukončil tím, že prostě OK, Adam se dopustil chyby,
měl by se omluvit prostě a zapomenout na to, no a Stay by se měl spravedlnit tím, že trošičku ubere, samozřejmě, a taktéž se omluví. Ale, jak říkám, je to takové vzporné, protože za Stay má trošičku právo poukázat na to, že vlastně Adam Kajumi mluví o tom, jak by se to nemělo dodržovat a pak sám jde a porušuje to, ale jak říkám, jsou to prostě sporné věci. Takže tak no. Takže celkový verdikt prostě z většiny části má pravdu Stay 12. Takže jo, tohle je z tohohle videjka vše. Každopádně, abych vám chtěl ještě předem moc poděkovat za vaši skvělou podporu, lidi, jste neskuteční, a pokud to takhle půjde dál, tak brzy hitneme 200 odběratelů, což si myslím, že je nádherné číslo, a v mém životě by to bylo vůbec vlastně poprvé, co bych takového čísla dosáhl, takže ještě jednou děkuji moc. A pokud chcete další taková videjka a baví vás to, tak určitě nezapomeňte dát like, nějaký hezký komentík, ale hlavně sdílet tohle videjko, aby všichni se dozvěděli už tu pravdu, kterou jste se dozvěděli v tomhle videjku. A já se na vás budu těšit ve čtvrtečním videjku. Takže jo lidi, mějte se a ve zdraví, čus. Když jsem nikdy takovýhle zákon neporušil. Adam tady sám sobě nakakal do úst.